Amen. Nájdete si místo, usaďte se u nás, vítejte v Božím domě. Haleluja. Pojďme na pár oznamů a vstoupíme hned do Božího slova. Jeden důležitý oznam je pro pracovníky s dětmi. To znamená, ve čtvrtek v 15.00 v tomto sále budete mít setkání, takže ještě jednou setkání pracovníků s dětmi ve čtvrtek v 15.00 v tomto sále setkání. A další oznam je v pátek v 16.30 v Bystranech ženské setkání. Takže všechny sestry jste tam zváni odevšad. Přijďte, věřím, že budete mít dobrý čas. Takže ještě jednou pátek v 16.30 v Bystranech bude ženské setkání. Věřím, že až se vrátím z Anglicka, uděláme už mužské setkání. Takže jeden takový oznámek, kdybych chtěl, aby se zmodlil za mě, protože odlítám ve středu do Anglicka. A máme tam plán služeb, takže jeden z dobrých služeb bude v Newportu. To v pátek budeme mít službu v Newportu, chceme sloužit i tam. Potřeba, aby se modlili za Newport, za pastora Mikeyho, aby se urychlil ten proces, aby se mohlo všechno vyřešit a on se mohl zpátky vrátit, protože víte, že ještě je zadržený a potřebuje naše modlitby a potřebuje takový modlitební proces na to, aby mohl být uvolněný a mohlo se to pohnout rychleji. Amen. Amen. Takže stůjte za ním a proto věřím, že je důležité, aby služba v Newportu se nezastavila a šla dál, a tak jsem moc rád, že i tak to může na dálku, to můžu řídit. A na některé věci jsem moc rád, že je tu internet, protože i přes internet se dá řídit některé věci, samozřejmě ne tak úplně, ale i tak jsme rádi, že to můžeme řídit přes internet a můžeme udávat směr té službě. Takže v pátek budu v Newportu, potom v sobotu jsem pozvaný do jedné služby, kde jsem ještě nikdy nebyl sloužit, ale je to služba olašská, vlachinská. Takže jsem moc rád, že i tady proražíme a že i mezi olašskými se uvolňuje služba a budeme moct být požehnáním pro ně. A potom vlastně nedělu v Sheffieldě, takže neděle, pondělí, úterý, tři dny budu sloužit v Sheffieldu, takže prosím, modlete se za to, ať pan požehná, ať pan přinese to, co přines má, ať mi dá jasně rozpoznat, co je jeho vůle, co je třeba přinést do těch míst, aby se uvolnila Boží moc, jeho slovo. Prosím, stůjte v modlitbách za mě. Děkuju, že když tam nebudete se mnou osobně, tak věřím, že tam budete se mnou v modlitbách. A když si na mě vzpomeneš, budu moc rád. Amen. Takže v nedělu to neznamená, že nemáš přijít do církve. Všechno normálně funguje dál, všechno bude fungovat tak, jak má. Služby se zajistí, jak ve středu, tak ve čtvrtek, co se týče mojich služeb. A vlastně i nedělní služba bude zajištěna, takže všechno bude fungovat tady na Slovensku tak, jak má. A jenom vás žádám o modlitby. A věřím, že až se vrátím, tak uděláme nějaký jedno, dvoudenní možná setkání pro muže, kde budeme moct trávit dobrý čas, kde bude mužské setkání, kde budeme moct mít obecenství, kde budeme moct možná... Neřeknu celý ten plán, dobře. Trošku tě naladím na to, co máme možná v plánu, ale chceme strávit s vámi dobrý čas a ženy nás dost předbíhají, takže musíme je dohnit, musíme je chytit a věřím, že budeme mít dobrý čas, až se vrátí muži. Amen. Pojďme se modlit za Boží slovo, jestli ti to nebude vadit a postavíš se mnou, zvedneš Bibli nad hlavu. Budu moc rád. Amen. Zkus se modlit se mnou. Haleluja. Amen. Modli se mnou tady. Haleluja. Pokud se nebudeš modlit ve svém jazyku, tak aspoň v jazycích se modli za mě. I za slovo dnes. Haleluja. Oče, děkujeme ti, že víme, kým jsi, že poznáváme
toho, kto je ten, kto je nejvyšší, kto je chválihodný, kto je všemocný. Ďakujeme ti, že môžeme rúst v poznání tebe samého. Ať toto bohatství, kým si ty, se stane i součástí našeho života. Ďakujeme, že tvoje slovo je pravda a že kamkoliv přijde, zazáří světlo. Odmítame jakoukoliv tmu, jakýkoliv klam, jakoukoliv nejistotu a nevíru. Vyhlašujeme, že když slovo tvé je vyhlašované, víra naše roste. Haleluja. A sme posilňováni na to, aby sme víc a víc důvěřovali tobě. Ďakujeme ti, Oče, za sílu, za moudrost, za vidění dobrých věcí, které přichází od tebe a že takto se nastavujeme, aby sme, Pane, slyšeli víc hlasu od tebe, než hlasu od světa, než hlasu od skaženosti, od zranenosti, od odpadlictví. Pane, my vyhlašujeme, že odmítame slyšet věci, které se netýkají Božího království. My říkáme, že nejsme odpadkový koš na to, aby sme sbírali tyto lži, tyto klamství, tyto odpadky, ale my sme tu na to, aby sme byli chrámem, kde je podané slovo Boží, kde je čerstvá mana, kde je slovo života, kde je proměnění měňující moc na to, aby ty si byl vyvýšen a oslaven, pod sebi lidi, aby byli naplněné. Oče, tak žehnám tuto službu ve jménu Ježíš, ať tvoje slovo nás nezahrne poznáním, zjevením, moudrosti, posilou, ať jsme lidmi, který chodí v moudrosti poznání tebe samého. Děkujeme ti za to, že můžeme růst do proměny, že můžeme růst do tvé krásy a že můžeme být podobní ne světu, ale tobě. Toto žehnám, Oče, aby se nikdy nestratilo tvé slovo z úst, ale aby sme nad ním rozjímali ve dnej noci, aby potom naše cesta byla úspěšná. V tom vyvýšeném jménu Ježíš. Poďme všichni říct. Amen. Aleluja. Amen. Může se posadit. A my sme měli nedávno s pastorem Vladem velmi požehnanou službu, když mluvil o tom, jak je důležité se správně rozhodovat. A já tak vnímám, že bych měl pokračovat v této témě a že bych měl navázat na tuto tému. A myslím si, že je důležité, aby sme porozuměli tomu, že každý den děláme různá rozhodnutí, každý den vyslovíme mnoho slov, každý den přijdeš do bodu, kdy se budeš muset rozhodnout a přijdou dny, kdy budeš muset udělat velmi závažná rozhodnutí. Proto věřím, že je důležité, aby sme byli moudří v našem rozhodování, v rozhodování toho, co jaká bude naše budoucnost, jaké bude naše manželství, jaká bude naše služba, jaký budu já sám. Ty vlastně rozhoduješ o tom. Amen. Ty máš velikou moc a proto je důležité, aby si věděl, že to, co se děje možná ve tvém životě, je důkazem možná toho, jak ses rozhodl možná rok předtím, nebo týden předtím, anebo možná i dnes. Amen. Rozhodování je něco, co Bůh svěřil a dal lidem a dal jim možnost svobodné vůle, aby si mohli vybrat. Na jednom místě je napsáno, že hle, předkládám před tebou život i smrt. A je zajímavé, že Bůh to předkládá před lidstvo, že to předkládá před lidi proto, aby jim dal svobodnou vůli a šanci na to se rozhodnout. Amen. Já věřím, že Bůh nám doporučuje život. Ale předkládá ti i smrt, protože ty máš moc se rozhodnout, co si vybereš. Vlastně ty rozhoduješ o tom, jaká bude tvoje budoucnost, jaký bude tvůj stav a ty vlastně rozhoduješ o tom, i v jakém stavu teď jsi a do jakého stavu vejdeš. Amen. Takže možná někdo si stěžuje, pastor, mám velmi těžký stav, ale já ti dávám moudrost, ty rozhodni, jaký stav budeš mít. Někdo říká, pastor, mám problémy, ty rozhodni, co s problémami uděláš. Víte, někdy chceme tu zodpovědnost hodit na jiné, ale já ti říkám, ty jsi zodpovědný sám za sebe a ty musíš vzít zodpovědnost a být vážný a důležitý a být moudrý taky na to, aby si nastavil svůj život správnou cestou. Amen, řiď ten kurzor, amen, kormidlo máš ty. Haleluja, sleduj cestu, amen, dívej se na mapu tady. Dívej se na to, kam jdeš, co děláš, jak se rozhoduješ, protože ty zodpovídáš za to, jak funguješ. Amen. Přestaňme házet chyby na někoho, viny na stát, viny na peníze, viny na situace. Ty řídíš svoji budoucnost. Haleluja. Bůh ti dal moc se rozhodnout. On říká, dávám ti život i smrt, ale rozhodni se pro život. Dává ti sílu moudrosti na to, abys věděl, jak se rozhodovat. Takže poskej, moje rada je, nemusíš být v tom špatném stavu, ve kterém jsi třeba. Můžeš ho změnit. Nečekej na to, že Bůh to změní. On tobě dal moc se rozhodnout. Někdy říkáme, Bože, kdy se to změní? On říká, kdy ty do toho promluvíš, anebo se rozhodneš.
Stav, ve kterém jsi, zodpovídá tomu, čemu ty věříš. Jestliže věříš tomu, že to nevyhraješ, tak ten stav bude prohraný. Ale jestliže v tom stavu, ve kterém jsi, se rozhodneš změnit kurz. O, haleluja. Moje rada pro tebe, církev, dnes je, nemusíš být v stavu, ve kterém jsi, pokud je špatný. Pokud se ti nelíbí, pokud je nedobrý, ty nemusíš v tom setrvávat. To je lež, že to musíš teď projít. Ty můžeš řídit směr, i když jsi na poušti. Ty můžeš řídit směr, i když jsi v tlaku. I když jsi v chorobě. I když jsi na dně. Můžeš rozhodovat, protože jsi byl povolaný na to, aby jsi rozkazoval, přikazoval a vládl. Adam byl postavený do pozice vůdce a vládce. On říká, Bůh mu říká, vládni, podmaň si to. Takže ty jsi zodpovědný za zem, kterou Bůh ti dal. Ty jsi zodpovědný za stav, ve kterém jsi. Odmítni stěžování, odmítni výmluvy, odmítni vše, co se děje kolem tebe. Pokud to nemá co dočinění s Bohem, přestaň se vymlouvat a postav se do role vedoucího vůdce, požehnaného muže, bratra, sestry, který má moc rozhodnout o tom, jaká bude moje budoucnost. Ty máš právo říct ďáblu už dost. Ty máš právo žít situacím už dost ve jménu Ježíš. Ty máš právo se rozhodnout a otočit a jít směrem, který Bůh ti nastaví. Haleluja. Je lež, že to musíš teďkom trpět. O, my jsme křesťané, my musíme trpět. To je lež, ty máš moc rozhodovat se. Haleluja. Haleluja. A někteří proto, že zapomněli na autoritu, kterou Bůh jim dal, na pozici, do které Bůh je postavil, zapomínají, že oni mají moc řídit. Že oni sedí u volantu, že oni mají moc rozhodovat, kudy pojedou. Amen. O, někteří říkají, o, pastor, je to velmi těžké. Nemusí to být těžké, je to důležité, jak ty přemýšlíš o těch těžkých věcech. A co si dovolil, aby vešlo do tvého srdce? Co si dovolil, nebo čemu si uvěřil? Amen. Amen. Já se budu rozhodovat podle Boha. Myslím si, že to je to nejlepší měřítko. Amen. A vždycky, než udělám nějaké rozhodnutí, zeptám se, Bože, co ty na to? A možná neuslyším hlas z nebe, ale po poznání písma, pro poznání jeho vůle, pro poznání toho, co on říká, můj stav rozhodování je udržet kurzor na cestu Božího království. Haleluja. Amen. Někteří zabloudili. Proč? Protože přestali sledovat svoji stezku. Někteří zabloudili a odbočili úplně jinou cestou. Mluví o tom, že jsou křesťané a jsou úplně na jiné cestě. Jejich stav neodpovídá tomu, co říká Bible. Přestali se měřit Bibli, přestali držet ten kurzor Bible a ztratili cestu. Ježíš říká, já jsem cesta a ty následuj mě. Amen. Chci, aby si nalistoval se mnou starý zákon. Pojďme do knihy Genesis, 15. kapitoly. Pojďme do velmi známého verše. Pojďme k Abrahamovi. Genesis, 15. kapitola. Bůh tady přichází k Abrahamovi a dává mu smlouvu. Dává mu plán. Haleluja. Bůh je dobrý. A jestliže jsi s Bohem, potom si přestal, jinými slovy, sledovat tu cestu lživou a nastavil ses na cestu pravdivou, proto jsi tady. Amen. Víte, my jsme tady proto, protože jsme poznali. Protože jsme si uvědomili, na starý nikdo nepodplatil. Amen. Na starý nikdo nekoupil. Na starý nikdo nedotlačil. My jsme tady, protože jsme uvěřili. Uvěřil jsem, proto jsem promluvil, proto tak žiju, proto tak jsem, v tom stavu jsem, protože já tomu věřím. Amen. 15. kapitola mluví o tom, kdy Bůh se setkal s Abrahamem a promluvil mu svůj plán nebo svůj smysl toho, co s ním má v záměru. A pojďme si pár veršů přečíst od prvního verše 15.1. I po těch událostech se stalo k Abrahamovi ve vidění Hospodinovo slovo. On říká, neboj se, Abrame, já jsem tvůj štít, tvá přehojná odměna. Lidi, jedna z největších věcí, já se tady zastavím, protože Duch Svatý to chce. Nechám se jim vést, dobře?
Jedna z největších věcí, která uvidím, je v špatných rozhodování, je strach. Strach je něco, co nás zatlačí do kouta a chceme najít nějaký způsob, jak vyřešit věci, jak změnit věci, jak je udělat lepšími. A strach nás doslova ochromuje, ochromuje naši mysl, ochromuje náš stav života do také úrovně, že zapomínáme na to, že my tady máme právo rozhodovat. A Bůh, když mluví s Abrahamem, říká, on říká, ty se neboj, protože já jsem tvoje odměna. A nebo já jsem tvůj štít. On říká, jestliže do něčeho vstoupíš, neboj se, já ti budu štítem. A víte, že u vojáku štít se nedává za záda, ale stojí vpředu. Jestliže máš Boha, jestliže On je s tebou, On je tvůj štít, tak si ho představ jako někoho, kdo není vzadu, ale je před tebou. A vždycky štít má za úkol tě chránit. Bible mluví o vojákovi a v Efeským je napsáno, že štít dokonce uhasí ohnivé střely toho zlostníka. Takže když si muž, žena, která ví a důvěřuje, bez toho aniž by se bála, ale má víru v něho, rozhodla se věřit jemu, protože tu bylo dané slovo Abrahamovi, já jsem tvůj štít. A on říká, taky jsem, co tvoje odměna. Jakou odměnu čekáte, lidi? Možná v nebi budeme mnoho věcí odměněni, mnoho věcí získáme, ale moje největší odměna, kterou já chci, je on sám. Haleluja. Pokud máte správné touhy, potom si myslím, že i správně se rozhodujete, protože touhy v nás působí rozhodování. Amen. Pojďme druhý verš, ale říká, Abraham řekl, panovníku hospodine, co mi chceš dát? Vždyť já odcházím bezdětný a nárok na můj dům bude mít damašský Elizer. A Abraham ještě řekl, hle, nedal jsi mi potomka, a tak bude mým dědicem potomek mého domu. A hle, stalo se k němu hospodinovo slovo, ten nebude tvým dědicem, nýbrž ten, kdo vyjde z tvých beder, bude tvým dědicem. Takže z tvých beder bude ten, kdo vyjde. A bude dědicem. Abraham si stěžoval, nebo možná se modlil, možná mluvil s Bohem a říká, pane, já nemám dědice a na moje dědictví tady bude mít nárok někdo jiný. On říká, já chci jinými slovy dědice. Ale jeho přemýšlení, jeho stav, ve kterém byl, je, že jeho žena Sára, která je neplodná, která mu nerodila, tak si myslím, že tady jeho přemýšlení se dostalo do bodu, prostě já nemám potomka, já nemám dědice. A Bůh mu řekl, neboj se, protože já jsem tvoje ochrana, tvůj štít, tvoje odměna. A on říká, z tvých beder vzejde potomek. Pativer říká, vyvedl ho ven a řekl, jen pohled na nebesa a spočítej hvězdy, budeš-li je moc spočítat. A řekl mu, také bude tvé potomstvo. Umíš si představit na stav o vědění, o jistých věcech, protože jestliže Sára byla neplodná, tak to jsou jisté fakta. A někdy i jisté fakta nemusí být pravda, když se do toho vloží Bůh. Někteří mají i důkazy, oni říkají, podívej se. Ale Bůh, když se vloží do situace, myslím si, že i fakta, reálné fakta, které fakt máš a fakt se dějou, nemusí být stejné. Můžou se úplně změnit. Ale už to přemyslení a nastavení Abrahamovo, já nebudu mít potomka. To nastavení v něm vypůsobilo to přemýšlení, tu atmosféru, to cítění, to myšlení, to mluvení, to chování, že byl si takový v duchu někde nejistý, že prostě on nebude mít potomka. Proto Bůh k němu přišel a říká, podívej se teď na to, kde jsi ty a podívej se na to, o čem přemýšlím já. Takže tvoje verze je nemám, a Boží verze je, podívej se na hvězdy, tak četné bude tvoje potomstvo. A teď je na nás, aby my jsme se spolehli, ne na to, v čem jsme, ale na to, do čeho Bůh nás chce vzít. Kolik z vás říkáte, že to je víra?
Dokonce i věřit Bohu znamená rozhodnout se. Prostě se tak nastavíš. Jestliže se nenastavíš a jenom tak nějak žiješ, jenom tak nějak očekáváš a nevíš ani co, tak si myslím, že nemáš víru. Je napsáno, že Abraham uvěřil čemu? Tomu, až viděl Sáru, kdy už rodila? Ne, je napsáno, že uvěřil jeho slovu. Čemu uvěřil Abraham? Do čeho vložil svoji víru? Musel změnit svoje přemýšlení, aby dostal do sebe Boží přemýšlení. Musel svoje mínusy změnit na plusy, ale to není tím, že řekne jenom Bůh, to je tím, že ty uvěříš jeho slovu. Že se chopíš jeho slova, že se postavíš na jeho slovo a že budeš stát na tom slově do té doby, dokud se nesplní. Tomu my říkáme křesťané víra. Amen. Myslím si, že je důležité, aby jsme porozuměli, že Bůh nás chce vzít z toho stavu těch našich nejistot do stavu jeho jistot. A možná to je proces. Víra, to je něco, co jenom tak na tebe nepřijde. S vírou se jenom tak nenarodíš, pokud to nebude speciální dar. Protože existuje i dar víry, a teď o něm nebudu mluvit. Ale chci ti říct, že většinou, pokud Duch Svatý nechce použít speciální dar víry, tak většinou ty pracuješ na svojí víře. Takže čím víc slyším Boží hlas, tím víc moje víra, důvěra, jistota v něho roste. Není to založené na tom, že jsem někde v církvi, že mi někdo něco jenom tak řekl. Je to jistota, která je lepší, a to je Boží jistota. A když máš Boží slovo, potom nejlíp ti radím, slož svůj život na Boží slovo. Postav se na něm, ať se děje kolem tebe cokoliv. Ať ti říkají doktoři cokoliv. Ať ti říkají lidé cokoliv. Ať ti říkají vlastní cokoliv. Postav se na Boží slovo. Protože důvěřovat Bohu je to nejlepší rozhodnutí, které můžeš udělat ve svém životě. A Abraham pro všechno to poznání, které Bůh mu předal, je napsáno v 6. verši, i uvěřil Abraham Hospodinu a on mu to počítal za spravedlnost. Haleluja. Není to úžasné? Co udělal Abraham? Rozhodl se. Čemu se rozhodl? Věřit Bohu a jeho slovu. Toto mnohdy chybí u křesťanů. Víte, když ještě nejsou těžké věci a je to tak, že jako všechno funguje tak trošku, jak by si chtěl i ty, tak jako by tam nezapínáš tak tu víru. Ale když přijde stav těžkých dnů, situací a problémů, tam je potom zapotřebí, aby si si uvědomil, že vlastně ty jsi křesťan, že ty věříš, že ty máš žít s Bohem. Možná někdy to právě žití, že z té pohodlnosti potom do boju nám potom působí těžkost, protože než znajdeme ten druh víry, tak potom přejde nějaký čas a my mnohokrát se spálíme a uděláme mnoho škod a pádu. Proto musíš žít skrze víru, či jsi v dobrém stavu, anebo špatném stavu. Kolik z vás se modlíte? Pokud se modlíš do vzduchu bez víry, tak to nejde do nebe. Ten výtah do nebe je tvoje víra. Amen. A jestli chceš, aby tvoje modlitba došla k Bohu, tak musíš se prostě vejít do víry, musíš se rozhodnout věřit, že tomu, co říkáš, je spojené s Bohem, je to jeho vůle a ty na to se modlíš, protože věříš. Proč mluvím? Protože jsem uvěřil. Je tu i velké riziko, protože ty můžeš uvěřit i lžím a proto taky můžeš mluvit. Je třeba vědět, jak se rozhoduješ. Čemu uvěřil Abraham? Uvěřil Hospodinovu slovu. Uvěřil Božímu slovu. A na to by si se měl ty a já zapnout a upnout, aby si mohl dělat správná rozhodnutí. Možná ještě nevidíš to potomstvo, ale protože Bůh to řekl, protože z jeho úst to vyšlo a ty víš, kdo mluví, to způsobí, že víra povstane a ty uvidíš výsledky. Amen. Možná jste tady někdo a máte čas, kdy potřebujete teď vstoupit do té arény víry. Chci ti říct, musíš mít slovo Boží, aby tvoje víra měla podklad. Aby měla skálu, aby měla pevnost, aby si nebyl takový chvilkový, že věřím. A pro krátký čas zkoušek odpadáš.
Víra založená na jeho slovu, to je to nejpevnější, co tě udrží stát stabilně i v čase sucha. Amen. Takže Abraham uvěřil Hospodinu jeho slovu a Bůh mu to připočítal za spravedlnost. Není to úžasné, že Abraham vstoupil do víry a Bůh se s ním doslova setkal a dal mu svůj rozměr svého přemýšlení a on tomu uvěřil. 16. kapitola té stejné knihy, pojďme kousek dál. Kolik z vás víte, že čas je jeden velký bojovník proti nám? S tím budeš muset taky trošku zápasit a bojovat. Protože od Božího zaslíbení k naplnění zaslíbení existuje nějaká úroveň času, nějaký úsek. A já věřím, že několik desítek let Abraham čekal na to, než přišel Izák. Nebylo to ze dne na den, že Bůh mu řekl: Abrahame, budeš otcem pro národu, budeš mít syna, z tvých beder to vzejde, a že hned zítra se to stalo. On řekl: fú, je to tady. Ale přešly desítky let, než se naplnilo slovo, které Bůh mu dal. Můžeš se najít tady se mnou někdo, prosím? Jste tu se mnou? Cítím, že jste takový rozptýlení tady. Trošku se nasměrujte na slovo, dobře? Jak ne, můžete jít klidně ven, venku je tež dobře. Jenom tam není kazatel. Chci, aby si poslouchal slovo, dobře? Amen. Trošku zájmí pozornost. Amen. Rozhodování je velmi důležité. A jestliže nevezmeš zodpovědnost za svoje rozhodnutí, tak já se nedivím tomu chaosu, ve kterém jsi. Chaos přijde velmi rychle a to jenom díky tomu, že vlastně ty si nevzal zodpovědnost a neřídíš kormidlo ani svoji loď. Amen. Někteří to tak nechají, prostě proplout, a já to prostě vytrpím. Ty to neuneseš. To vytrpění neuneseš. Pokud máš jako křesťan trpět bez Krista, tak ti říkám, že jsi prohrál. Protože ti, kteří jsou pro Krista bičování, kamenování, kteří jsou zavíraní, zostuzování, tak oni jsou ale stále s Kristem a oni to můžou unést, protože Ježíš je jejich síla. Ale pokud ty jsi v bojích bez Krista a nějak to nějak propluješ a nějak to zvládneš, tak ti chci říct, že to nezvládneš, ty skončíš. V 16. kapitole tady přichází další plán. Řekli jsme si, že nějaký časový úsek tady je. A ten mnohdy nám přinese různé nápady. Víte, když se to ještě naplní v ten čas, kdy my očekáváme, tak říkáme, jo, je to tu, měl jsem velkou víru. Byl jsem velmi silný ve víře. Ale když přejde naše jakoby očekávání a my zajdeme za tu hranici, a přestaneme už očekávat a už dokonce potom přestaneme a i důvěřovat, i věřit a přijdeme do stavu, kdy si říkáme, tak kde je? Tak kdy se to stane? Kdy se to naplní? Už tak dlouho čekáme. Už je tu dlouhý úsek. Není to už dlouho? Modlíme se. Ty jsi dostal slovo. Abrahame, byl to vůbec Bůh, který s tebou mluvil? Měl jsi vůbec vidění Boží? Byl to hlas Boží? Co když to byl ďábel, který tě obelhal a dostal tě do falešného přemýšlení a ty teď tady čekáš na něco, co se stejně nestane? Víte, mnohdy křesťané zareagují a povstávají do rozhodnutí, když jim ještě chvílu to nadšení zůstává a potom opadne, tak v tom opadání lidé hledají jiný systém, jak naplnit svoje potřeby. A Sáraj byla právě žena Abramova a my víme, že mu nerodila a i když Abraham přišel doma a říká, Bůh mi řekl, budu otcem pro národu. Uvěřil jsem jeho slovu. Mluvil se mnou. Tak možná i Sáraj nějak přemýšlela a říká, fú, tak se stane zázrak. A určitý čas jsme schopni na některé věci věřit. Ale když ten čas, náš čas, pomíne, potom nastává jiná úroveň našich rozhodování.
A tady mnohdy křesťané padají, protože to není podle jejich času, protože to není podle jejich vidění, protože to není podle jejich potřeb, podle jejich nastavených parametrů. Oni chcou řídit Boha svými parametry a zapomněli na to, že když Bůh dal zaslíbení, tak ty musíš čekat na Boha, až On ho splní. Ten, kdo ti dal slib, je věrný, říká slovo Boží. Jestliže On ti dal slib, nedal si ho ty, takže ty nemůžeš měnit Boží sliby svými nějakými plánmi, musíš zůstat věrný Jeho slibu, protože ne ty si slíbil, ale Bůh slíbil. Amen. Takže nevím, v jakém si teď časovém úseku, možná ten první den, kdy jsi slyšel Boží hlas a On ti řekl, budeš mít syna. A neplodní říká, fú, haleluja, budu mít syna, amen, věřím, věřím, Pane, děkuji ti, amen. A teď chodíš rok, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, už jenom když to počítám, už je to dlouho. Je tak. A představ si, že potom Bůh k němu přišel a On říká, stoletému se má narodit syn. Přemýšlejte se mnou. V první čas uvěřil slovu Božímu. A potom, když přišel po čase Bůh k němu, i když udělali plán, který nebyl Boží, tak i potom Abraham říká, co? Padl na tvář. A co dělal Abraham? Abraham smál se. Zasmál se. Čemu se zasmál? Taky opůre. Stáří. On říká, stoletému se má narodit syn. Sára v 90 letech má rodit. Díken čáve, kade. Zasmál se tomu. Ale v první čas, pojďte přemýšlejte se mnou, říká, uvěřil. Kolik roku muselo přejít, aby do něho přišel smích o tom, že bude mít syna. Někdy čteme Bibli a říkáme, věříme na zázraky, ale my neznáme ten časový úsek, kdy se to všechno stalo. Říkáme, amen, to se všechno naplní. Ale nejsme schopni vlastně mluvit o pravé víře, protože víra nesleduje čas. Víra věří. Víra má náděj. Víra vytrvá. Víra zůstane. Haleluja. Jestliže Bůh ti dal zaslíbení, jestliže Bůh ti dal slovo, tak ho nemůžeš měnit ty, protože ty si to slovo nedal. To šlo mimo tebe, ty jsi byl neplodný. Ty jsi přemýšlel, že nebudeš otcem. Ty jsi přemýšlel, že nebudeš mít dědice. Ty jsi přemýšlel, že tvůj majetek zdědí nějaký damašský Elizer. Ty jsi přemýšlel jak, ale Bůh přemýšlel jak. Takže jeho přemýšlení nemůžeme měnit naším přemýšlením. A i když přijde čas, kdy prostě tvoje jakoby víra někde se jakoby ztratí, někde zaběhne, tehdy vlastně přichází dny našich plánů a rozhodování. Vzpomeňte si, 18. kapitola, můžeme jít tam? Ne, pardon, to není 18. mi tady listuje. 16. kapitola. Můžeme číst 16.1. Sáraj, Abrahamova žena, mu nerodila. Měla však egyptskou otrokyni jménem Hagar. A Sáraj řekla Abrahamovi, hle, Hospodin mi zabránil rodit. Vejdi, prosím, k mé otrokyni, snad budu mít dítě z ní. Abram Sáru uposlechl. Sáraj uposlechl Abrahamovu žena Sáraj, tedy na konci 10 let Abrahamova pobývání kenánské zemi. Po 10 let pobývání v kenánské zemi vzala svou otrokyni, egyptskou Hagar, a dala ji svému muži Abrahamovi za ženu. I vešel Hagar, otěhotněla, a když viděla, že otěhotněla, přestala si své paní vážit. Co ti chci jenom zmínit je,
že když přejde tvůj čas a ty jakoby jenom značení přejdeš potom do takové úrovně arény a důvěry a správných rozhodnutí. Něco vám řeknu, když z vás opadne nadšení, tehdy přichází pravá víra. Když z vás opadne chuť, když řeknu tak, chuť, chtění, když to z vás padne a už říkáte, mi se nechce, tam se objevuje pravá vaše víra. Až přestaneš do církve chodit jenom proto, že tam fajně mi je, jenom proto, že tak dobře mi je, a do církve až začneš chodit kvůli Bohu a začneš mu věřit a důvěřovat mu, to je jiná etapa, kterou Bůh tě chce provést. On tě nechce nechat jenom u nadšení, on tě chce vzít do pravé areny víry. A to trvá, trvá, trvá. Sáraj tady zmiňuje, že po 10 letech tady přišel s plánem. Takže už jenom když vezmeš Sarajných přemýšlení 10 let, dost vydržela, ne? No dost vydržela, kdo vydrží 10 let? Někteří za týden už mění situace. Někteří za měsíc mění situace. Někteří za chvilku udělají jiné plány. Mají boční, skryté plány. Když jim nevyjde to, co řekl Bůh, tak si vezmou ty svoje skryté a dají je dopředu. Sáraj, ta věřila 10 let. Když vezmeme přemýšlení od ní, kdy se rozhodla dát Hagar Abramovi, tak je napsáno, že 10 let byli někde tam spolu a po 10 letech se rozhodla toto udělat. Dost vydržela. Síla. Ale ani to nestačí. Slyšíš mě? Ani to nestačí. Někdy naše úroveň je možná jiná. Někteří vydrží 5, někteří vydrží 10, někteří vydrží možná měsíc. Jsou různé úrovně víry, ve které my jsme schopni jakoby věřit. Jsou časové úseky, kterými my jsme jakoby takoví, říkáme, jo, amen, zvládneme to. A když potom to není podle nás, tak stejně přijde ten plán našich rozhodnutí. Sáraj vymyslela plán. Ona vzala svoji otrokyni. Jestliže Hagar neměla děti, tak ani ona nemohla vědět. Sáraj taky nemohla si být jistá, že Hagar bude rodit. To, že neměla tam děti, není napsané, že by Hagar měla ještě někde děti tam. Ale ona i přesto se svým plánem, se svým druhem víry, se svým druhem přemýšlení udělala plán. Vzala svoji otrokyni, přinesla ji k Abramovi. Abram už možná byl taky v nějakém stádiu, nějakém časovém úseku. A je napsáno, že ani neodporoval nic, není tu nic takového napsáno. Já jsem s ním tam nebyl, kdy to rozhodování tam bylo. Ale nic se tu nepíše, že by Abram řekl, fú, ty jsi zapomněla na slovo Boží. Ty jsi zapomněla na to, co jsem viděl, co pán ke mně mluvil. Je napsáno, že vzal ji. Možná to přemýšlení toho starého zákona, mnohoženství, možná kdo ví, jak přemýšlel. A možná miloval svoji ženu a viděl, jak se trápí, viděl, jak je z toho všeho taká na dně, viděl, jak prostě touží po dítěti a nemá ho, jak chce, aby Abram byl otcem, ale nemůže. Prostě tak možná i proto možná, já nevím. Znáte někdo Abramovo srdce, jeho přemýšlení v ten den? Nevím. Ale zkusme se trošku zamyslet nad ním. A on šel a byl s ní. Hej, napsáno, že ona otěhotněla. Fú. Někdy bychom řekli, ty plány fungujou, co? Ještě dřív než Boží. Víte, co vám řeknu? Tělesnost, ta má takový rychlý náběh na naplnění všech věcí, že někteří křesťané si říkají, však lidem ve světě to jako by dřív funguje, než nám křesťanům. Ale nezapomeň, že to, co dává svět,
jedinečné. A můžete též říct, že máte syna, že jste otec, ale máte jenom jednu půlku, nemáte celek. Co tím myslím? Myslím tím, že nemáte smlouvu s Bohem. Protože Abraham se stal otcem, ale nebyla to smlouva s Bohem. A vy můžete být otcové bez smlouvy s Bohem. Můžete svůj stav změnit i některými tělesnými rozhodnutími. A můžete říct, že se naplní dřív než ty duchovní. Ale smlouva s Bohem s vámi není. Bůh odmítl Izmaele. Bůh odmítl tělesný plán. Bůh odmítl Sářin plán. Odmítl plán, který nebyl s ním, ale byl proti němu. Každý výmysl, lidský plán, lidské rozhodování je boj ne proti tobě, proti Bohu. Protože ty se uspokojíš, že jsi otec. Ale když budeš mluvit s Bohem, Bůh řekne, odmítl jsem ho. S ním smlouvu neuzavřu. Bude to syn, který vzejde z lůna Sáry, z neplodnosti, proměním stav mrtvého místa na stav živého místa. A přinesu něco, co není vypůsobené jenom tak. Narodí se zázračné dítě. Narodí se něco, co bude vypůsobené mojí moci. Vytvořím to nové v ženě, vytvořím místo zázraku života a tam vložím svůj život. A můžete mít výmysly, můžete mít plány, může to vypadat krásně a vy si můžete říct, haleluja, Bůh je se mnou a Bůh s vámi nemusí být, protože to jsou vymyšlené plány místo těch, kterých Bůh dává svoji smlouvu. Slyšíme tu někdo? A ona vzala otrokyni. A Abraham byl s otrokyní. Nemůžete přinést nic do požehnání, pokud se to nerodí z Boha. Vše, co je světské, je otrocké. A otroctví není místo, kde Bůh přebývá. On radši, poslouchej, bude stát u přemýšlení Sářino, která říká, jsem neplodná a přitom tam je smlouva. Namísto toho, aby Sára si myslela, že Hagar má dítě a že toto je požehnáním pro Abrama. Její přemýšlení, Sářino, o Hagar bylo úplně jiné, než měl Bůh přemýšlení o ní. A když vymysleli plán, který nebyl podle Boha, moje otázka zní, kdy nejvíc vymýšlíme? Kdy? Když to není podle nás? Když se nedaří? Nejsme trpezliví, nejsme trpěliví. Co ještě? Kdy měníme věci? Když ještě nejsme nemocní, říkáme, já mám víru. Když jsme nemocní, zkoumáme svoji víru a říkáme, kde je. Když je někdo vedle nás nemocný, říkáme, buď silný, buď uzdravený ve jménu Ježíš. Když my jsme nemocní, my tak nekřičíme na sebe. My křičíme na jiné, na sebe ne. Buď uzdravený, buď silný, nebuď smutný, nebuď poražený. Jiným to umíme křičet, sobě ne. Vlastně ty poznáš víru, věřím, že ne v tom, jak sloužíš jiným, ale jak sloužíš sám sobě. Chceš poznat svoji víru? Jakou víru máš opravdu? Tak ne kolik lidí si uzdravil, ne kolik lidem si pomohl, ale jak ty jsi na tom. Jak jsi ty na tom?
Jak si ty na tom? Někdy Bůh může uzdravit ne pro tvoji víru, ale protože se smiluje nad tím člověkem. Prostě přijde, dotkne se a ty ani nevíš, co se děje. Řekneš, fú, skrze mě Bůh udělal velké věci. A můžou se ti i démoni podrobovat. A on říká, víš co, nech vůbec tak, démoni, ty buď šťastný, že ty jsi v nebi. Že ty jsi v nebi, že tebou je něco v pořádku. Ne, že démoni se ti podrobují. To se může dít normálně běžně. To se má dít křesťanům. To není nic nového. To je normální v nebi. Prostě otroci jsou poddaní pánům. Prostě tak to je. Tak to je, tak to funguje. Divíš se tomu? Já se tomu nedivím. Lidé ve světě se tomu nediví. Oni to ví. Je divné, že křesťané se diví. Fuj, démoni se nám podrobují. A ty jsi pán. A on je poražený. Je to normální. Ale když jsi zapsaný v nebi, když jsi v pořádku s Bohem, to je úroveň toho, že víš, kdo jsi, s kým jsi, komu patříš a kam jdeš. Koho následuješ, koho jsi přijal, ke komu se modlíš. Víte, proč v posledních časech si lidé budou schánět svoje učitele? Protože jejich stav zodpovídá tomu, co oni hledají. Neumí se uspokojit a najít místo tam, kde jsou. Proč ne? Protože jejich stav je v nepořádku. Vlastně oni reagují na tom stavu, ve kterém jsou. Tvoje rozhodování, které děláš navenek, je důkazem toho, kým jsi uvnitř. Takže ty navenek rozhoduješ, ale to taky zjevuje stav tvého srdce. Stav tvého nitra. Stav toho, kdo vlastně ty jsi, čemu věříš a co následuješ. Uvěřil jsem, proto jsem promluvil. Takže moje víra mluví, ale taky mluví pravdu, čemu věřím. Amen. A otroctví se tady setkalo s požehnáním a zabržďovalo požehnání Boží. A když Bůh skrze... když Abraham přišel k Bohu a říká, požehnej Izmaela. Bůh říká, ne. Já s ním udělám něco jenom díky tomu semení, které jsem požehnal v tobě. Protože nemůžu jít proti požehnání. Ale zrodili jste něco, co není můj plán. Proto na jedné straně bude požehnané dítě, ale na druhé straně bude bojovat proti tobě samému. Slyšíte? Ty boje proti Izraeli, těchto Izmaelců, jsou dodnes. Stále bojujou, protože Izák říká, náš otec Abraham. Ale podívej se i na jiný národ, který byl splozený, dodnes bojuje proti Izraeli. A taky mluví o otci Abrahamovi. Ale z části bylo požehnané a z části doslova otrocké, prokleté. Proto když se mísí tělo a duch, nefunguje to. Když vezmeš tělesnost a duchovnost a chceš, aby z toho vzešlo dítě, tak to jsou největší protivníci z tvého vlastního domu. I když byla otrokyně, přestala si vážit svojej paní a chtěla ona rozkazovat do mě kvůli tomu, že měla něco, co dcera Boží nemá. Dcera Boží v těle nemá, ale v duchu je smlouva Boží s ní. My mnohokrát sledujeme věci v těle, že Izmael, dítě tu je, ale zapomínáme na to, že tu bylo něco splozené, co není z Boha. Je to jenom částečně. A to, co bylo vytvořené mimo Boha, to bude bojovat proti tomu požehnání, které v tobě je. Takže Sáraj si nevybudovala požehnání v domě a nebyl pokoj v domě, i když bylo dítě. Proč ne? Protože Hospodin v tom nebyl. A nebudeš nikdy požehnaný, pokud Hospodin nebude v tom.
Nikdy nebudeš požehnaný, pokud budeš mít milióny peněz. Budeš majitelem světa. Stejně nebudeš mít pokoj, protože jestliže Bůh s tebou není, nejsi nic. Jsi chudý, ubohý, nůzný, slepý a nahý. Můžeš být milionář a mít všechno, co chceš a vzpomeneš. Můžeš mít služky, můžeš mít domy, můžeš mít všechno. Ale pokud nemáš smlouvu s Hospodinem, jsi nůzný, slepý, nahý, chromý, běda ti. Slyšíme tu někdo dnes? Naše rozhodování má velkou moc. Hej, si, že vytvoříte něco jako křesťané, znovu narození lidé a smilníte se světem, smilníte s věcmi, narodí se vám něco, co nebude požehnáním v domě, ale bude bojem proti vás. Vy si vybudujete zbraň sami proti sobě. Protože Hagar s Izmaelem budou bojovat proti vám. Budou to tlaky. Říkáš, ale já jsem tvůj otec. A on bude bojovat proti tobě. A bude chtít mít nárok na něco, v čem Bůh není. A bude tlačit tvůj život, bude zatlačovat tě do kouta, i když je to syn splozený z těla. Vše, co vytvoříme takýmto způsobem, bude bojovat proti nám. Kolik zás věříte, že rozhodování v dnešní době je zodpovědnost? Jak ses rozhodl? Co rozhoduješ? Co plánuješ? Liz Jakubův říká, co jste vy lidé jako pára, která se na okamžik ukáže a zítra zmizí. Říkáte, půjdeme tam, uděláme to, budeme obchodovat, vydělávat. On říká, na jedné straně byste měli mít jedno smýšlení ve vašem rozhodnutí. Jaké? Bude-li Bůh chtít. Učiníme to, anebo ono. Bude-li pán chtít. Moje rozhodování, říká, by mělo být závislé na tom, bude-li Bůh chtít, tak se to stane. Jestliže Bůh to nebude chtít, tak to nechci ani já. A nebudu tady tlačit a násilím vymýšlet plány, protože můj časový úsek skončil. Pojďte se mnou, 17. kapitola, 15. verš. 17:15. Můžeme? A potom Bůh řekl Abramovi, 17:15, ohledně tvé ženy Sáraj, nebudeš ji nazývat Sáraj, ale její jméno bude Sára. Požehnám ji a také z ní ti dám syna. Požehnám ji a budu z ní národy, budou z ní králové národu. Abraham padl na tvář a smál se a řekl si v srdci, což pak stoletému může se něco narodit? A Sára bude snad v 90 letech rodit? A řekl Bohu, kéž by Izmael byl živ před tebou. Ale Bůh odpověděl, kde pak? Ale Bůh odpověděl, kde pak žena Sára ti porodí syna a dáš mu jméno Izák. A s ním ustanovím smlouvu. Jako smlouvu věčnou pro jeho potomstvo po něm. A ohledně Izmaela jsem tě vyslyšel. Hle, požehnám ho, rozplodím ho, převelice ho rozmnožím, splodí 12 knížat a učiním z něj veliký národ. Ale smlouvu ustanovím s Izákem, kterého ti porodí Sára v příštím roce tohoto čase. Tak tady už přichází úroveň. Už i s datumem, i s časem. Haleluja. Ale pojďte přemýšlet se mnou ještě nad tím, když už tady přišlo zaslíbení Abramovi. O, haleluja, budeme mít syna. Budu otcem pro národu. Potom přejdou roky, Sára už to nezvládá. Říká, udělejme plán, vymyslí Izmaela. Potom zase tu přejde nějaký čas, Bůh se vloží a přijde k Abrahamovi, zase k němu mluví. A znovu mu říká, ve 100 letech pomalu, mu říká, budeš otcem a Sára v 90 bude rodit. Věřím, že Abraham už posouval Izmaela. To posouvání Izmaela, už nejenom z té přirozené věci, že já jsem starý, starý otec.
stoletý muž. Samozrejme, lidé v stoletech niekdy predtým vypadali ináč, než lidé v dnešní dobie. Ale i tak, to přemýšlení jeho bylo až na smích. Že stoletému Sára v 90 letech, nemohol by si vzít tady tento náš plán a požehnat ho? Něco vám znovu řeknu, Bůh nikdy nepožehná tělesné plány. A můžete je vytvořit tak krásně. Můžete je vytvořit nevím z čeho, nevím z jakých rozhodnutí, ale Bůh nepožehná to, v čem ty si říkáš, já už nemůžu. A kde Bůh nejvíc zasahuje, já vám něco řeknu, kde Bůh nejvíc zasahuje, když my přejdeme obdobím nadšením, skončí. Potom přichází období zkoušení naší víry. A přichází v tom zkoušení zjevení našich vlastních slabostí. Tu padáš, tam padáš, tu děláš rozhodnutí, tu. Zjišťuješ stav, ne jak jsi věřil Bohu, ale kým jsi ty. A až přejdeš do takového stavu, kde už říkáš, Bože, já už nic. Bože, já už jsem skončil. Bože, já se ti poddávám. A už jsi taky jednoduchý, projitý nadšením, úrovněmi. Přijdeš do takového stavu, kde jsi jako už nějak pohodlný. A jsi schopný nějak tak říct, Bože, dobře. Já věřím, že v ten čas, kdy my už přestáváme nějak tak tlačit, vymýšlet, tehdy, kdy my se uspokojíme s tím, co jsme našli, vymysleli, tehdy vstoupí znovu Bůh. Znovu přijde na tvé dveře a znovu ti připomene, budeš otcem. Říká, ale já už odpočívám. Já už jsem starý pán. Moje žena Sára, ta už... A kdy ti změní Bůh jméno? V 90 letech. Nemá problém změnit tvoje jméno. Nemá problém změnit tvoje jméno v 90 letech. On říká, už ji nebudeš nazývat Sáraj, ale Sára, kněžna. Budeš ji nazývat kněžnou, paní, haleluja. Budeš ji nazývat kněžnou. A já věřím, že ty časové úseky, to jsou takové druhy, které Bůh dovolí, aby se měli ve svém životě. A je napsáno, že když on už tak odpočíval ve svých 100 letech a užíval si už i možná svého syna a tomu nabízel Bohu, Bůh to obešel a řekl, stejně se naplní moje slovo. A on se stal otcem. On se stal otcem ve 100 letech. A přišel Izák. Přišel syn smlouvy. Haleluja. Haleluja. Možná někdy máte stav neplodnosti. To teď nemluvím jenom o tělesném rodění. Mluvím o tom stavu, kdy prostě si něco započal skrze víru a ještě se nic nenarodilo a někdy ani jakoby nerodíš. Věřím, že pokud jsi na Božím slově, smlouva Boží je stále na tvojí straně. A možná v těle nejsou vidět hned ty výsledky, to rození synů, Izáku. Možná ještě nemáš a někteří se ti vysmívají, že kde je tvůj Bůh. Ale protože jsi zůstal věrný slovu Božímu, on splní svoje slovo, které poslal a ty přijdeš do stavu své plodnosti a svého požehnání. Haleluja. Amen. Rozhodování, vybírání, to je něco, kde věřím, že způsobí buď požehnání, anebo prokletí. Proto je důležité, aby jsi vybral život, ne smrt. Amen. Haleluja. Sára možná viděla svou neplodnost, ale Bůh viděl svoji smlouvu. A není důležité to, na co hledíš ty. Je důležité to, co řekl Bůh. A znovu říkám, tvůj přirozený stav, který znovu je otestovaný, je důkazem, že jsi neplodná. Ale přesto smlouva Boží je na tvojí straně. A tuto stranu málo kdo vidí.
Protože všichni chcou vidět syna. A to je ta jiná strana, ta viditelná strana. Tu neviditelnou stranu málo kdo na ní zatlačí, málo kdo ji vidí a málo kdo ji udržuje. Protože odkloníme z té neviditelné strany, z té smlouvy Boží, ze slova Božího, na tu tělesnou a hledáme jenom syna a zapomínáme na smlouvu Boží, potom vymyslíme mnoho plánů. Naše rozhodování je bez smlouvy Boží. A je to výtvor, který nebude žehnat, ale bude zabíjet a půjde proti tobě. Vytvoříš něco, co jedného dne bude bojovat proti tobě samému. Nemůžeš vidět jenom plod, nos, ale taky to, co vidí a nebo činí Pán. Nemůžeš hledat jenom někde Hagar, kde je plodná. Musíš vidět to, co dělá Bůh a to, co dělá Pán. Amen. Kdy děláme nejvíc špatné rozhodnutí? Kdy děláme nejvíc špatná rozhodnutí? Je to při pochybách, kdy pochybujeme. Potom naše rozhodování je založené na pochybách. A už to, jak pochybuješ, bude špatné i tvoje rozhodnutí. Proč špatně rozhodujeme? Protože jsme tělesní. Nejenom pochybujeme, ale jsme takový tělesní, takový neduchovní. Takový bez ztráty z té smlouvy. A je způsobena ztráta. A pro tělesné plány tady přichází Izmael. Pro pochyby se rodí Izmael. Věřím, že nekontrolovatelná touha rodí Izmaele. Jsi taky, jak chci syna, prostě je mi jedno, co udělám. Je mi jedno, co zaplatím. Lidi jsou schopni platit bez toho, aniž by důvěřovali Bohu. A vymyslí plány jenom proto, že mají touhu po synu. Můžeš být tak zatoužený, že ztratíš ten Boží kurzor a Boží směr. Jenom proto, že chceš mít syna. Někdy tvrdohlavost je taká neústupnost. Ne pro věci Boží, ale pro svoje touhy. A lidé jsou neústupní pro svoje touhy. Jsou takový tvrdohlaví. A říkají, Bůh to neudělal v mém čase, já si najdu jiný čas. Jiný systém. Jiný zdroj. A dívaj se kolem sebe a hledaj to, co vlastně oni jakoby nemají. Ale v originále je tam něco, co nejenom, že má, ale i s požehnáním porodí. Je to pro ztrátu. Amen. Proč se rodí Izmael? Je to pochybování o sobě samém. Pokud pochybujete o sobě, potom vaše rozhodování bude rodit nic jiného než Izmaele. Nebude to Izák, nebude to správné rozhodování se. Bude to Izmael za Izmaelem, protože ty sám pochybuješ o sobě. Kolik z vás víte, že rozhodování v zranění, rozhodování v hněvu, rozhodování se v tlaku, rozhodování se, nevím, v hádce, to nikdy nevypůsobilo nic dobrého. Litovali jsme Izmaele, kterého jsme promluvili. Litovali jsme toho, co jsme řekli. Litovali jsme toho, co jsme na někoho mysleli. V steku, v hněvu, v pomluvách, v kritizování, v nejistotách, pochybách. Litovali jsme toho, když jsme promluvili a narodil se Izák. A teď on bojuje proti tobě. Kolik z vás jste litovali někdy toho, co jste řekli? Hej, to byl narozený syn. Já ti něco řeknu, slovo vyslovíš, to je semeno, které bude rodit. A někdy je těžké vrátit to zpátky. Slovo vrátit zpět je těžké, tam uděláš jenom jednu dobrou věc a to je pokání. Už to nevrátíš zpět. Jediná věc je vyměnit to špatné za nové. Vyměnit to staré, to hnusné, to nepotřebné za nové. A tím, čím jsi to zkazil, ty budeš muset obrátit tu řeč. Aby namísto hněvu si řekl, miluji tě. Namísto boju si řekl, žehnám ti. Namísto sváru a plomluv si řekl, pojďme se modlit. Budeš muset porodit Izáka.
Ale jestliže nedáš to semeno těch slov, tak se nikdy nenarodí. To semeno slov, to je ten život a požehnání. Lidi, slovo tělesné, to je to semeno Izmaelovo. Ale to slovo duchovní je Izák. Hej, jestliže mluvíš tělesně, budeš mít mnoho Izmaelců. Ale jestliže mluvíš duchovně, budeš mít mnoho Izáku se smlouvou a Bohem samým. Bude to Bůh s tebou. Haleluja. Haleluja. Nevím, jakém jsi v období, ale chci ti říct, Boží smlouva není s Izmaelem. A můžete vymyslet, co chcete. Pokud jste zaměření jenom na sebe, budete rodit Izmaelce. Přemýšlíte jenom o sobě. Jste egocentrický, jste zaměření na sebe. Všechno se musí točit kolem vás, pro vás. Jestli to není pro vás, tak tam nejste. Nejste schopni zainvestovat, nejste schopni pracovat. Proč? Netýká se to mě. Až se to bude týkat mě, jsem schopný přijít, jsem schopný udělat něco, ale pokud to se netýká mě, promiň, nemám čas. Zaměřenost na sebe rozhoduje vždycky jako Izmael. Jste zaměření na sebe? Jste egocentrický? Přemýšlíte jenom o sobě? Nedokážete se rozhlédnout a vidět vizi a plán Boží? Abraham říká, dej mi syna. A Bůh říká, z tebe vzejdou králové. Nejenom syn. Národy budou požehnány skrze tebe. On říká, Abrahamovo požehnání přejde na pohany. Abraham byl požehnaný Bohem. Haleluja. Slyšíte mě někdo? Mi se to líbí. Zaměřenost na sebe rodí Izmaelce. Čas je velký bojovník proti tobě. A ho zvládneš jedinou věcí. Důvěrou a vírou v něho. A možná i ve tvé víře přijdou časy pádu, časy slabosti. A jestliže Bůh řekl, on si ke stejně najde. Já jsem od něho utíkal dost dlouho, on mě našel. Amen. Nikdy nedělej rozhodnutí, když jsi někde jakoby nucen. Jsi v takém tlaku, že nemáš šanci vůbec ani přemýšlet, ani nemáš šanci se dobře rozhodnout asi v takovém tlaku, v takovém náporu. Pozor. Protože tam se rodí Izáky, aniž bychom možná o nich věděli. Možná máte přílišný vztah s někým až taky, že si těžko kontrolovatelný na to, co se rozhoduješ. Jaký vztah s tebou můžu mít? Do také míry, kde jsem střízlivý. Ale jestli mě tvůj vztah opíjí a já nevím ani, co říkám, to je špatný vztah. Budu ho muset odseknout a zrušit. Je to pravda. Jestliže mám s tebou taký vztah, že už ani nevím, co rozhoduju a vlastně rozhoduju všechno jenom pro tebe, kvůli tobě ani nevím, že jsem v manipulaci, ani nevím, že jsem tady ovládaný, ztrácím svoji sílu a zodpovědnost Adama být vůdce, být někdo, kdo podmaňuje zem, kdo vládne, kdo rozhoduje. O čem to tu je vlastně? Je to o tom, že mám takový vztah, že jsem schopný se rozhodnout i pro špatné věci, protože já ten vztah miluji. Neznáš následky těchto rozhodnutí. Někdo říká, já ponesu následky. Pfu, ty nejsi schopný je nes. Věř mi, že bez Boha nejsi schopný nes ani trošku těch následků. Kdyby jsi byl schopný nes následky, tak ty by si visel na kříži, ne Ježíš. Ale ty jsi nevisel na kříži, proto nejsi schopný nes následky. Ježíš je byl schopný nes a Ježíš za ně zaplatil. Ty na to nemáš. Emáš. Ho, já si ponesu následky, ty to neumíš, člověče, ty to nezvládneš. Věř mi, že to nezvládneš, to tě zabije.
V tele budeš mít Izmaela, ale v duchu si ztratil smlouvu, ztratil si Boha, ztratil si jeho slovo, ztratil si život. Všechno, co máš, je vyrobený syn podle tebe a to tě neuspokojí, protože namísto toho, aby si měl pokoj v domě, přijde boj, přijde hádka a otrokyně bude říkat, ty nejsi paní, já jsem paní, ty nejsi matka, já jsem matka, ty nemáš dítě, já mám dítě. Jinými slovy, někdo by řekl, jak může Bůh požehnat otrokyní a Sáru ne? Jak může Bůh žehnat hříšníky a Sáru ne? Ale však Bůh žehná, ale ne ve vašem čase, ve svém čase. A vy jste to minuli, proto jste přišli do klamu a ďábel vás obelhal a dostal vás do situace, kde jste uvěřili, že otroci se mají líp než křesťané. Slyšíte mě někdo? Čas. Kdy se to naplní, pane? A věř mi, že někdy, když jsem žádal a ani jsem nečekal rok, dva, přišlo to jenom tehdy, když jsem na to pomyslel a Bůh mi to dal. A někdy jsem úplně zapomněl na svoji žádost, své modlitby a když jsem to nečekal, Bůh otevřel dveře a řekl, tu jsem a tu je to, co jsi žádal. Po, pane, já už jsem na to zapomněl. On říká, ale já ne. Ale já ne. Pane, já už jsem se ani za to nemodlil. On říká, ale ta modlitba přišla ke mně a já musím odpovědět na modlitbu, takže já přijdu včas, já přijdu tehdy, když se to má stát a já přijdu, i když ty zapomeneš, obnovím ti to, co jsem ti řekl, připomenu ti, protože já jsem věrný svému zaslíbení. Jsem věrný tomu, co jsem zaslíbil. A jestliže já rozhoduju, potom já i splním. Amen. Amen. Aleluja. Neboj se, přijde, přijde. Možná kolem tebe se rodí mnoho Izmaelců a říkáš, fú, kde je můj Bůh, kde je můj neboj, přijde, přijde. Až se budeš divit a říkat, budeš nabízet Izmaelce, pane, je požehnej, však já už jsem starý, to už nechej to mladým, ne, to puror. Pane, už ať mladí se na takové, ne já starý. On říká, ale s tebou mám plán, u tebe mám vizi, u tebe mám směr a já ho musím skrze tebe uvolnit. A já vím, že tam, kde je neplodnost, tam vždycky přijdou zázraky. Vždycky se rodí zázračné děti. Amen. Haleluja. Amen. Nikdy nedělej rozhodnutí, kde tě dnutí, kde máš přílišné kamarádství. Pozor si dej na takové kamarádství, které tě oklamalo a ty děláš špatná rozhodnutí na základě vztahu s někým. Ty dělej rozhodnutí na základě vztahu s Bohem. A jestliže chceš být můj přítel, tak já chci, aby jsi byl přítel Boží. A pokud nemáš za svého přítele Boha, tak nevím, jaký přítel budeš pro mě. Někdo říká, pastor, já tě miluju. A já říkám, jestli nemiluješ Boha, ani mě nemiluješ. A vlastně tak, jak miluješ Boha, tak budeš milovat i mě. Takže dřív, než řekneš, miluji tebe, pastore, já řekni, miluji Boha. Tak budu si jistý, že budeš dobře milovat i mě. Amen. Že to nebude hraná láska, pokrytecká, skrytá, tajná, maskovaná, lživá. Pojď chválič tady nahoru. Pojďme, někdo možná dělá rozhodnutí jakoby, jenom proto, aby získal pozici, aby získal službu, aby získal uznání, aby získal nějaké jméno, aby získal něco, aby mohl být někde používaný. Chcete říct, že takováto rozhodnutí jsou úplně mylná? To jsou Izmaelci, to není Izák. Bůh tě povolá, i když nikdo o tobě neví. Nikdo tě nezná, všichni tě poznají. Jsi někde daleko skrytý a říkaj, jak budou vědět, že jsem povolaný? Bůh povolává, ne člověk povolává, Bůh povolává. A jestliže Bůh tě povolá, on tě vyzdvihne tam, kde tě nikdo nezná. A všichni budou znát tebe, protože Bůh je s tebou. Ty nemusíš nic falešného platit, nemusíš nic falešného vymýšlet, nemusíš tady dělat klamné hry. Jak jsi dobrý. Buď normální. A jestliže Bůh má s tebou plán, tak se tě použije. Jestliže Bůh říká, jsi pastýř, jsi evangelista, jsi prorok, jsi pastýř, jsi učitel, neboj se, on tě vyzdvihne. A je lepší, když tě vyzdvihne on, než aby tě vyzdvihl tělo. A tě vyzdvihne Bůh, protože je to lepší.
požehnání a smlouvu a půjde s tebou. Budoucnost světa bude požehnaná, nebude prokletá, nebude to boj proti Izraeli, ale bude to smlouva Boží, bude to požehnání Boží, které zasáhne národy, zasáhne celý svět, zasáhne tento svět. Ne přes Izmaelce, ale přes Izáka. Pozor, s kým trávíš čas, amen. Pozor na to, co chceš tady zaplatit, co chceš tady oklamat, co chceš tu vymyslet. Vůbec nebuď nějaký vymýšlející. Nedívej se na to, že co všechno můžeš udělat, aby ses někomu zalíbil. Chtěj se líbit Bohu. A budeš se líbit všem. Když se budeš líbit Bohu, budeš se líbit všem. Nechtěj se zalíbit člověku, nechtěj se zalíbit kazatelům, nechtěj se zalíbit pastorům, vedoucím. Nebuď jim takový přisluhující schválně, aby ti dali pozici. To je špatné. Nevím, jestli to mám říct, a řeknu to. Nenechte se ani podplatit. Amen. Nenechte se koupit. Někdo vám udělá nákup, někdo vám dá peníze, někdo vás pozve, stále vás bude zvát na hostiny, stále bude vám investovat, ale jeho plán je úplně jiný. Nenechte se koupit. Nemůžu kerat do služby, protože jsi mi koupil oběd. Nemůžu kerat do služby, protože jsi mi požehnal. Nemůžu kerat do služby, protože jsi mi udělal halušky. Promiň. To jsou špatné ceny. My odmítáme Izmaele. Sára říká, co teď mám dělat? A Abram by jí mohl říct, to nebyl můj plán, to byl tvůj plán. To ty si vymyslela. A ta otrokyně, i když dělá na tebe paní, ty jsi paní nad ní, ty rozhodni, co s nima bude. A Bůh řekl, vyžení. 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 Musela vyhnat stejně výtvor svého plánu. Musela vyhnat ven ze svého domu. Nemohlo to zůstat v domě, protože v domě musí být Izák. Syn zaslíbení. To je moje rozhodnutí, to je můj záměr, tak se budu rozhodovat. Rozhodování, zastrašování. Musím vás některé osvobodit. Dobře, teď chci, abys mě chviličku ještě poslouchal. Vím, že celé kázání ne, teď aspoň chvílu. Poslouchej. Pokud chodíš do církve jenom proto, aby si nešel do pekla, jsi oklamaný. Jsi pod nátlakem, jsi v tlaku, tvoje rozhodnutí bylo vybudované ne z lásky, ale ze strachu, založené na tom, že já nechci do pekla, já nechci s ďáblem, já nechci být s... jsem chtěl říct Bengem. Ne, pane, ne. Tak radši přijmu Ježíše. Pokud nejsi s Bohem, protože ho miluješ, ale jsi s Bohem jenom ze strachu, myslím si, že jsi oklamaný. Já jsem s Bohem, protože ho miluji. Chci být s ním. Kde tě dá Bůh, když jsi tady jenom kvůli tomu, aby jsi byl uchráněný od pekla? Že chceš jenom někteří dobrý život, dobré manželství. Můj muž byl piják, můj muž byl hazardel, můj muž, a moje žena, moje rodina, moje problémy. Oh, kvůli tomu jsem přijal Ježíše. Pokud to nebude z lásky, tak to bude jenom kvůli rodině. Pokud to nebude z lásky, bude to jenom kvůli muži. Pokud to nebude z lásky kvůli Bohu, bude to jenom kvůli tomu, že nemá, že jsi chudý, že jsi nemocný, že jsi problémový a že jsi potřeboval změnu. No fajn, kde potom půjdeš, do jakého nebe, když nemiluješ Boha? Já chci milovat Boha. Proč jsem tady dnes? Ne kvůli lepšímu životu. Kvůli dobrému Bohu. A on mě činí dobrým. Já jsem nebyl dobrý, ani ty jsi nebyl dobrý. Kdo tě činí dobrým? On tě činí dobrým. On, protože ty jsi s ním. A
On tě činí dobrým, on tě činí spravedlivým, on tě činí synem a dcerou. Tam se rodí požehnání. Já tady nejsem, že mám strach z pekla, z démonu, že nechci být s ďáblem. Já jsem tady, protože miluji Boha, že chci následovat Boha. Nejsem tady proto, že jenom tak, aby mě uchránil od pekla. Zastrašování. Kolik lidí dělají rozhodnutí v zastrašování? Tě zastraší. A lidé dělají rozhodnutí. Ale jejich rozhodnutí bylo založené na základě strachu. Já se chci rozhodovat na základě lásky. Protože miluji. Protože poznám. Proto se rozhoduji. A ďábel přijde a řekne, zemřeš! Říká, zemřeš! Přijde na tebe choroba, zítra zemřeš! A zastrašování mě chce vzít, abych utekl od Boha. Zastrašování mi chce vzít rozhodnutí zůstat v lásce. Choroby mi chcou vzít rozhodnutí podle Boha. Situace v rodinách, problémy mi chcou vzít rozhodování podle Boha. Tlak lidí, atmosféra v církvích, názory lidí, pomluvačný jazyk. Ti chcou vzít svaté rozhodování. Chcou tě zastrašit, dát tě do kouta a říct ti, jestliže se nezměníš, tak to skončí tady. Jestliže se nezměníš. Pokud jsi udělal špatné rozhodnutí, jak z toho ven? Já ti řeknu jak. První věc je, budeš muset přiznat, že jsi udělal chybu. Sara musí říct, udělala jsem špatně. Odpusť mi, Bože. Vymyslela jsem plán, který nebyl o tebe. Stejně mi to nepomohlo. Zažila jsem, že otrokyně chce být paní. Nepokoj je v mém domě. Žádná radost není v mém domě. Požehnání se vytratilo, síla se vytratila. Manželství je na rozpad. Na rozklad, co se to děje? Izák a Izmael, v tom je velký rozdíl. Když bude Izák v domě, vrátí se radost, vrátí se atmosféra, vrátí se požehnání, obnoví se síla, bude jiná atmosféra v církvi, bude jiná úroveň do vztahu, bude jiná úroveň mezi tebou a mnou. Bude jiná láska, jiná promluva mezi tebou a mnou. Ale jestliže bude Izmael v domě, bude tam hádka. Přijde tam jiná atmosféra, jiná promluva. Přijde tam jiný tlak, jiná nadvláda. Bude ti strhovaná pozice, která ti byla dána Bohem. Bohem ti byla dána pozice, ale pro tvůj výtvor ti bude strhávána svým vlastním výtvorem. Zružme, vyžeňme je. A jedna z věcí, jak to uděláš, je, že řekneš, udělal jsem chybu. To slovo jsem neměl říct, to rozhodnutí jsem neměl udělat, tam jsem neměl být, takový jsem neměl být, takový plán jsem neměl mít. O, přiznávám, že toto je chyba. Kolik z vás milujete pokání? Pokání ti doslova dá sílu postavit se proti tomu výtvoru a budeš moct mu potom říct ven! Když umíš uznat, potom umíš i vyhnat. Když neumíš uznat svoji slabost, svoji chybu, potom nemůžeš říct jdi ven, odejdi ve jménu Ježíš, vyháním tě, běž ven z mého domu. Neuděláš to. Nejdřív, kde přichází výhra, není v tom, že čekáš, kdo udělá změnu. Jestliže ty si nastavil problém, potom ty z toho problému jediný umíš vyjít ven. A to, že řekneš, přiznávám chybu. Přiznávám svoji slabost. Přiznávám, že jsem slabý. Přiznávám, že to neumím. Přiznávám, že to je moje slabost. Přiznávám, že v tom jsem slabý. Kolik lidí to tají? Kolik lidí to hrajou? Skrývate Izmaelce, skrývate je doma. Ať myslíte, že budete mít pokoj v domě, nebudete mít pokoj. Smlouva Boží tam není.
Bůh připravuje cestu Izáka. Ale protože neumíte přiznat chybu, tak ho schováváte. Říkáte, ho požehnej Bože, ho požehnej. A Bůh to neudělá. Neudělá to. Neudělá to. Kvůli vaší nezodpovědnosti, kvůli vašim nasetým špatným semenům a narozením toho, čeho Bůh nechtěl. Neudělá to. Bůh to nedovolil? Proč by to měl udělat? Udělal jsi to ty? Sněz, co jsi znavařil. Ochutnej, jak chutná jídlo bez Boha. Vyzkoušej to. Musíš uznat, přiznat chybu. Jsem chybný. Jsem chybný. Mnohé manželství. Proč prohrávaj? Protože neumí uznat chybu. Neumí. Ty jsi na vině, ty jsi na vině, ty jsi na vině, ty jsi na vině, ty jsi na vině. Takže nikdo není vinný, ale problémy v domě jsou velké. Nikdo nemá chybu, všichni jsou v pořádku, ale v domě je nepokoj. V domě je nepořádek, v domě jsou hádky, v domě je nervozita, v domě je neodpuštění, v domě je boj, hádka. Jak může se zvednout jenom tak něco, bez toho, aniž by to někdo neposlal? Aby to někdo nezvedl? Pokud nepřijde vítr, tak se nic nepohne. Bez větru se nic nehýbe. Musí tu být někde vítr. Takže jenom tak, ten stav, ve kterém jsi, není jenom tak. Někdo něco udělal. Sáraj něco dělá. Potřebuješ se změnit, Sáraj, na Sáru. Potřebuješ dostat jinou hodnotu, jiné jméno, jinou identitu. Potřebuješ uvěřit tomu, že i když jsi stará, přesto Bůh může způsobit, že On je dárcem požehnání. On je dárcem života. A vymyslí, co chceš. Bůh stejně naplní svůj plán a svůj záměr. Haleluja. Slyšíme tu někdo dnes? Možná ten Izmael ve tvém domě je tam kvůli tobě. Není tam jenom tak. Izmael se nenarodí jenom tak. Ho, zítra máme Izmaele. Ne, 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 ty jsi z Izmaele vydobil. Ty jsi z Izraele, Izmaele vymyslel. Ty jsi z Izmaele doslova vypracoval. Někteří máte slabosti v těle a neumíte je přiznat. Skrýváte je. A říkáte, to já ponesu. Ty to neponeseš, ty jsi slabý. Ty to bez Boha nezvládneš. Ty to nezvládneš, ty to nedokážeš. Ty zemřeš, pokud nepřiznáš svoji chybu. Ty to nedokážeš. Jsi slabý. A jenom v něm můžeš říct, jsem silný. Jenom v něm můžeš říct, jsem odvážný. Jenom v něm můžeš říct, můžu všechno. Protože on mě posiluje. Ale bez Boží posily lidi, já jsem slabý. Uznat chybu. Ano, udělal jsem chybu. Ano, toto je moje slabost. Ano, v tomto jsem slabý. Stále se rodí Izmaelci namísto Izáci. Stále. A aby si mohl vyhnat Izmaele z domu ven, musíš nejdřív činit pokání, uznat svoji chybu, požádat Boha o odpuštění. A potom, když to uděláš, ty uznáš chybu, potom máš právo říct, ďáble, ven. Ven z domu, ven z manželství, ven z financí, ven z církve, ven z mých vztahů, ven. Ale nemůžeš vyhnat, pokud si nečinil pokání, pokud si neuznal chybu. Nemůžeš používat autoritu, pokud se nepodřídíš Bohu. Musíš se podřídit Bohu a potom se vzepři ďáblu. A ono tebe uteče, když se podáš živému Bohu. Amen. Může někdo říct amen? Haleluja, haleluja, klidně. Musíš uznat chybu, činit pokání, potom můžeš vyhnat a říct ven z mého domu. Třetí bod, který bych ti rád dal ještě. Pokud ho vyženeš domů, vzdál se od něho. Neměj s ním nic společného. Nesetkávej se s ním. Nezbližuj se s ním. Netráv s ním znovu čas. Musíš se oddělit od něho. Ty máš jiný plán. Izák je na cestě. Neplodnost se mění na plodnost. Sáraj se mění na Sáru.
tady přichází nový čas pro tebe, nová úroveň pro tebe. Odmítni ty lži, ty pády, které jsi měl s Izmaelem. Buďte uzdraveni z pádu Izmaele. Žehnám vám ve jménu Ježíš, aby jsi uvědomil v pokání, ve vyhnání a v oddělení se. Ode mě odstup. Ode mě odstup. Musíš mít jasnou hranici. Tu můžeš, ale tu už nesmíš. Amen. Amen. Tu můžeš, ale tu už nesmíš. Tam se mnou můžeš mluvit, ale tu už ne. Tu už ti to nedovolím. To, že ďábeli nejde tam, nebo tam, nebo tam, to mi je šest. Pokud přijde tu, bude mít problém. Amen. Je mi jedno, kde je. Já vím, kde jsem. A pokud se mi postavíš do cesty, překročíš hranice, budeš mít problém. Protože já znám autoritu, znám pozici, znám svoji hodnost, znám svoji šarži, vím, kdo jsem v Kristu, vím, do jaké úrovně jsem byl povolaný, vím, do mě Bůh, z čeho mě vzal a do čeho mě položil. Může někdo říct amen? Chci ti říct, že budeš muset činit pokání ze špatných rozhodnutí, aby si vyhnal Izmaelce a potom se od nich oddělil, přestal s nimi trávit čas, přestal se s nimi stýkat, přestal s nimi mluvit, přestal se jim objímat, přestal se jim pryč. Z domu ven. Stop. Pryč. Rozhodnutí, které budeš dělat, ať je dělané podle Boha, ať je dělané v bázni před Bohem, ať je dělané podle jeho vůle. Rozhodování mého života chci, aby bylo založené na písmu. Amen. Než se rozhodnu, chci mít množství rádců. Pamatujete si? Množství rádců je naplněná vize. Pohnou se věci, když je množství rádců. Mnohokrát, když mám dělat rozhodnutí, ptám se jedného, druhého, třetího, čtvrtého, pátého. Budu upřímný. Někteří mě obvinili, že jsem udělal rozhodnutí. Ale to rozhodnutí, které jsem udělal, bylo na základě rádců, na základě rady, na základě porady a na základě schody. Mnozí od těch rad a schod se dnes distancují, ale byli to oni, kteří slyšeli můj slovník, slyšeli moje rozhodnutí a byli schopni se rozhodovat v čase toho rozhodnutí, které se dělo. Je jenom důležité, aby si porozuměl, že množství rádců je posila pro moje rozhodnutí. Jestliže mám dělat rozhodnutí, budu radši množstvím rádcí sedět. Budu radši trávit s někým čas. Proberu to. Dám tomu čas. Setkám se s někým. Proberu to. Někdo zkušený, někdo moudrý. Někdo, kdo je požehnaný. Někdo, kdo má ovoce Ducha Svatého. Ne někdo, kdo prorokuje z břicha. Někdo, kdo má ovoce a chce mi radit. Chce být rádcem, chce být směrem, chce být poradou, chce být moudrým mužem, ženou. Chce mi říct, toto udělej, toto vidím, toto je správné. Někdo, kdo má ovoce Ducha Svatého. To jsou ty nejlepší rádci. A já vám žehnám ve jménu Ježíš, aby kolem vás byli dobrý rádcové. Moudří rádcové, jaký rádcové? Kamarádi, podplatitelé, ti, kteří vás kupují, to nejsou kamarádi. Nejlepší kamarádi jsou ovoce Ducha Svatého. Toto ovoce způsobí, že bude pro tebe rádcem, poradcem a moudrými radami na to, aby ses dobře rozhodoval. Kdo mi má radit? Musí to být muž, žena, plná ovoce Božího. Pokud vidím, že žiješ v otevřeném hříchu, jak mi můžeš radit? Jak můžeš radit mému životu? Pokud vidím, že podporuješ hřích, jak mi můžeš radit? Chci vidět ovoce. Chci vidět ovoce. A pokud vidím ovoce, nemám problém nechat mluvit do mého života tvůj život, protože vím, že bude mluvit ovoce Ducha Svatého. Haleluja. Mnozí jste se nechali ovlivnit špatným ovocem, ovocem těla. A tělesné ovoce, smilstvo, lakomství, pýcha, závis, toto vám radilo některým a vy jste podle toho žili. A nedivím se, že máte Izmaele, protože jaké ovoce máš, takého syna budeš mít. Jestliže máš ovoce těla, semeno těla, budeš mít syna z těla. Jestliže máš ovoce ducha, budeš mít syna z ducha. Tělesný Adam, ten padl, ale ten druhý Adam, duchem oživující, ten stojí a zůstává na věky. Haleluja! Haleluja!
jej mnoho synů, jej mnoho synů, který budou narození z ducha, který budou pod smlouvou a požehnáním Božím. Haleluja. Pojďme se postavit tady někdo. Haleluja. Otoč se na svého souseda a povedz mu, maj veľa synov v duchu, veľa Izákov a čo najmenej Izmaelcov. Veľa Izákov a čo najmenej Izmaelcov. V mene Ježíš. Haleluja. Des mangoji te pira faltu. Tiro lav mangesa pene. Tiro duchos. Sokerel avazel manu pre. Des mangoji te manga. Sa som manga v tušaj mandes. Tiro ducho za veľ prema. A vás del manu pre. Že mám udělat výzvu dnes. Myslím si, že možná tady někde je Izmael skrytý. A Izmael neodejde, pokud něco neuděláš ty. První věc je, pane, odpus. Druhá věc je, postav se proti němu a vyžeň ho. A třetí věc je, přestaň se s ním stýkat. Je pro tebe jiný čas. Ďábel tě oklame. Přes Izmaelce. O, já udělám jiný plán. Nebudeš požehnaný. Nebudeš spokojný. Nebudeš se mít dobře. Nebude ti to fungovat. Je tu dnes někdo shromážděný, kdo říká, já musím dnes říct, pane, odpust, protože jsem vytvořil Izmaelce. Moje rozhodnutí vytvořilo Izmaelce. Je tu dnes někdo v shromáždění, prosím, zvedni ruku, pokud je tu dnes někdo, nestyď se. Protože když to uděláš, ty ho budeš moc složit, moc vyhnat, moc se od něho oddělit. Je tu dnes někdo takový. Možná to, čím procházíš, je kvůli tomu, že jsi vytvořil Izmaelce. Možná pokoj nenacházíš ve tvém domě, i když jsi křesťan, jenom kvůli tomu, že jsi vytvořil Izmaelce. A možná si mě někdo nepochopil. Modlím sa, ať mě pochopíš. Prosím.
Ať to pochopíš. A jestli ne, tak se za mě modli, ať jsem lepší kazatel, ať to umím líp vyložit. Protože já chci, aby si rozuměl. Chci, aby si chápal. A chci, aby si žil požehnaný život. Ale Izmael neodejde, pokud ty neučiníš pokání, pokud se proti němu jasně nepostavíš a neřekneš, ven z mého domu. Někteří se dostali do smilstva. Proč? Protože se tak rozhodli. Smilstvo nepřijde jenom tak. Se rozhodneš. Rozhodnutí dělá čin. Aby si udělal čin, musíš se rozhodnout. Někteří se dostali do nervozity, do špatných vztahů, do hádek, do problémů. Proč? Rozhodnutí. Nikdy se tam nedostaneš, pokud se nerozhodneš. Nikdy nebudeš pomlouvat, pokud se nerozhodneš. To jsou Izmaelci lidi. Je musíme vyhnat. Jestli je nevyženeš, oni chcou vládnout nad tebou. Věř, že budou chtít vládnout nad tebou. A ďábel bude chtít vládnout nad tebou. Bude ti chtít rozkazovat. Bude ti chtít říkat, co můžeš a co nesmíš. Protože on nosí dítě a ty ne. Je tu někdo, kdo dnes říká, já musím složit v odpuštění, v pokoře, prosení, odpuštění pána. Potom otočení se na Izmaelce a říct ven z mého domu. A potom oddělení se od něho tak, že už s ním nebudeš trávit čas. Už se s ním nebudeš vídat. Už s ním nebudeš mluvit. Už ho nebudeš objímat. Slyšíš mě? Je tu dnes někdo takový? My budeme ještě zpívat chválu. A během toho můžeš přijít tady dopředu. Otevíráme tady oltář. A možná už je pokročilý čas, ale já doufám, že necháte se vést Duchem Svatým. A že dokončíme tuto službu tak, ať opravdu služba má svůj cíl, svoji hodnotu. Ať to není jenom o neděli. Ať to není jenom o chvále, o kázání a o skončení. Dokončeme tuto cestu, prosím. My budeme zpívat chválu. A ty přicházej. Pokání je lék, jak vyhnat Izmaelce. Potom se ty musíš postavit a říct, pokud to bylo smilstvo, musíš říct smilstvu ven. Sára musela říct Hagar Izmaelovi ven. Vytvořila jsem tě, činím pokání, vyháním tě a už s tebou nechci mít nic společného. Slyšíš mě? Tři kroky. Budeme zpívat, ty můžeš přicházet, můžeš jít na svá kolena, můžeš mluvit s Bohem, můžeš prosit o odpuštění. Potom se otoč na to, co bylo vytvořené ve tvém životě ve jménu Ježíš. Haleluja. Ježíš poder tu ovu dar andro raios de que estiro cami ben andre mande con tanti vescanaves tu a pale te la tu mi non te lo baro.
búcham ty do vás, devla, tu sa no del obaro. Pokud jste byli vpředu, neodcházejte nikam, zůstaňte nám tu. Pokud se domodlíš, odprosíš, tak se jenom potom postav a chvál se mnou ještě tu pána. Nechod nikam. A kana penžo, ajčas, maču. Pokud si učinil pokání, byl si vpředu, nechoď tam, zůstaň tady se mnou, půjdeme na druhý krok. Odevla, tu sánu tě. Aleluja. Ten první krok, který si udělal, je, že si prosil Boha o odpuštění. Uznal si svoji chybu. To je dobré. To je důležité. Teď Bůh je ten, kdo ti odpouští. Přijmi to, že ti odpouští. Přijmi, že slyšel tvoji modlitbu, slyšel tvoje upřímné prosby, tvůj žádost o odpuštění. On to teď přijal. Odpouští ti. Teď, když jsi smířený s Bohem, musíš se teď otočit na toho, co jsi vytvořil, toho Izmaele, musíš mu ty říct, ven z mého domu, ven z mého života, ven z mé rodiny, ven z mé situace, už tu nemáš místo. Třetí bod je, už se s ním nestýkej. Amen. Už se s ním nestýkej. Stop. V mém životě jsou zavřené dveře. Otevřené jsou jenom pro Boha. Takže my budeme teď dál zpívat a ty, teď tak jako si prosil Boha odpuštění, ty se teď postav a nemusíš tady křičet, nemusíš tady dělat nic, ale tak jenom prostě přikaž té věci, kterou si vytvořil, ven z mého života. To rozhodnutí ven, ať vyjde ven z mého života. Že my budeme zpívat a ty jenom přikaž a potom se rozhodni, že už s tím nebudeš mít nic společného. Haleluja! Situaci. Přikáž tomu Izmaelovi. Přikáž Agar. Ven! Ven! Ven ve jménu Ježíš. Nebudeš mém domě. Nebudeš mém slovníku. Nebudeš mém mysli. Nebudeš mém domě. Nebudeš mém manželství. Ven ve jménu Ježíš. Vyháním to. Odděluji se od tebe, uzavírám dveře, říkám, že už s tebou nebudu mít žádný vztah. Ve jménu Pána Ježíše Krista, odděluji se od tebe, vyháním tě ve jménu Ježíš. Promluvej takto, ty to musíš udělat. Vidíš, že ne Abraham to dělal. Ale Abraham řekl Sáře, je ve tvé moci, ty rozhodni, co s ní uděláš. Takže ty jsi rozhodný muž, rozhodná žena. Ty se rozhodni, že takto nebudeš sloužit, nebudeš takto žít, nebudeš to trpět, ven ve jménu Ježíš. Pokud jsi pod nějakým otroctvím a teď si to vyznal, prosil si odpuštění, vyžeň to otroctví. Vyžeň otrokyni, vyžeň jejího syna, ve jménu Ježíš, ve jménu Ježíš, pojmenuj ji, jmenuje se Hagar, jmenuje se Izmael, jmenuje se jak smilstvo, jmenuje se žádostivost, jmenuje se pýcha, jmenuje se závis, jmenuje se mamon,
Vyžeň ho ve jménu Ježíš. Pokud ho budeš trpět v domě, on tam zůstane. Ale pokud ho vyženeš, musí odejít. Ve jménu Ježíš. Zavři dveře. Neměj s ním už vztah. Neměj s ním vztah. Neměj s ním vztah. Zavři ty dveře. Jménu Ježíš. Tvůj dům bude jiný. Tvůj dům bude jiný. Radost se vrátí. Plodnost přijde. Izák se ti narodí. A spočine smlouva Boží ve tvém domě. Hospodin ti požehná. Bude tvoje přehojná odměna. Bude ti štítem. Haleluja. Budeš svobodný, Izraeli. Nebudeš otroctví. Jsi svobodný a svobodná. Ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíš. Haria Ramon dobro do Bobo Šaries. Haleluja. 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 Dělal jsi první krok, pokání. Dělal jsi druhý krok, že jsi ho vyhnal. Ten třetí krok je důležitý. Už s tím neměj nic společného. Vyhni se mu. Vyhni se těm věcem. Oni jdou takto, ty běž takto. Jdou naproti tobě, vyhni se jim. Amen. Amen. Ty rozhoduješ o tom, či to znovu pustíš, anebo to necháš zavřené. Amen. Udrž si svoji svobodu. Dělej správná rozhodnutí, protože z nich se rodí synové. Buď duchovní, anebo tělesní. Ty rozhoduješ, jaké semeno použiješ. Ty rozhoduješ. Amen. Haleluja. Haleluja. Kolik z vás jste vděční Pánovi? Někdo říká, já to zvládnu, já to unesu. Ne, znovu ti říkám, neuneseš to. Nezvládneš to. On říká, vlož svoje břemeno na mě, protože mi na tebe záleží. Haleluja. Já se modlím za tuto službu, ať nedrží Izmaelce, ale ať se tu rodí Izáci. Ve jménu Ježíš. Že je nám uzdravení a svobodu této službě. A já vyháním každého Izmaelce z této služby. A povolávám Izáka. Věřím za Izáka. Věřím, že neplodnost se promění v zázrak. A přijdou synové zdaleka. A budou bydlet s námi, protože byli posláni od Hospodina. Haleluja. Každé břemeno polož na něho. Mu na tebe záleží. Záleží mu na tebe. Haleluja. Buď rád v Božím domě. Neutíkej z Božího domu. Buď rád v Božím domě. Haleluja. Zpívej, zpívej Pánovi. Zpívej silně. Haleluja. Chodci cestama, na které tě nalézám,
Můj důkaz máš, má duše tě velebí. Jsi Bože láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mým, jsi mou spravedlností, jsi cesta má, na které tě nalézám. Můj důkaz máš, má duše tě velebí. Jsi Bože láska má, mým, jsi mou spravedlností, jsi cesta má, na které tě nalézá. Můj důkaz máš, má duše tě velebí. Jsi Bože láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mým, jsi mou spravedlnosti, jsi cesta má, na které tě nalézá. Můj důkaz máš, má duše tě velebí. Jsi Bože láska. Aleluja, pojďme silně někdo. Tvůj Pán je dobrý. On se vrátí do tvého domu se zaslíbením, které ti dal. On splní svůj hlas. On splní své slovo. A místo Izmaele bude Izák ve tvém domě. Je tak důležité, lidi, aby jsme dávali pozor na to, jak se rozhodujeme. Amen. Já ti žehnám znovu mnoho Izáku, aby tvoje rozhodování mělo plodnou úrodu. Amen. Sláva Pánovi. Amen. Můžeš jít na své místo. Amen. Dovolte mi dát výzvu ještě pro ty, možná, kteří to jsou s námi a nevydali svůj život Kristu. Je tu dnes někdo v shromáždění, kdo ještě nevydal svůj život Ježíši, ale chce to dnes udělat. Říkáš, pastor, já potřebuju Ježíše, potřebuju odpuštění, ještě jsem to neudělal, já to dnes chci udělat. Pokud ano, prosím, zvedni svoji ruku tam, kde jsi. Tím nám dáš znamení, že ho chceš přijmout. Že chceš následovat Ježíše, že chceš odpuštění svých hříchů. Že chceš, aby Ježíš byl ve tvém životě. Všichni jste spaseni, prosím. Je tu někdo, kdo ještě nepřijal Ježíše, chce to dnes udělat. Nevidím tu žádné ruce zvedle. Proto věřím, že jste všichni spaseni. Amen. Haleluja. Tak jenom teď zvedni ruky, já se pomodlím a skončím službu. Děkuji, že jste vydrželi. Otče, děkujeme ti za všechno, co konáš. Modlím se, aby si položil stráž k našim rozhodnutím. Tvé slovo říká, ať jsme střízliví. Tvé slovo říká, ať jsme bdělí. Ať jsme lidmi, který umí každý jazyk, který by povstal proti nám, Pane, usměrnit. A tak tě prosím, Pane, cokoliv bylo vyhlášené nad námi, cokoliv bylo vyhlášené nad rodinami, nad touto službou, nad bratrem, nad sestrou, nad pastormi, nad církví Maranata, cokoliv bylo vyznané a není tvá vůle, ve jménu Ježíš já strhávám, lámu, svazuju, vykazuju ven z této služby a povolávám naplnění Boží vůle, naplnění Izákovo, naplnění toto zaslíbení, které Bůh dal této službě. Ve jménu Ježíš, toto povolávám do domu Božího
a vše, co je nečisté, co je škodící, špatně působící, jakýkoliv jazyk, který postal, aby škodil, rušíme ho, zastavujeme ho, svazujeme ho, odmítáme ho a říkáme v této službě, nebude mít růst ani moc, ani sílu. Hospodin je mojím štítem. A já žehnám štít Hospodinův do vztahu, do manželství, do služby, do celé této práce Božího díla. V mocné jménu Ježíš. A tě provází mnoho úspěchu a smlouvy Boží, která je připravena pro tebe. A ať se naplní na tebe zaslíbení Hospodinovo ve jménu Ježíš. Amen. Bůh vám žehnej. Jděte z Boží milosti. Amen.